že tu není zábava. Dospělí jen moudrost rozdávají a nuda je tu k zbláznění. Zas máme klidný zázemí, co z toho vzrušovi to chtělo. Něco dělat by se mělo. Vzrušov by bylo před, když tu by máte Ferda. Thank you.
tvoje šatle se nejspíš nemožná. Kde pak je třeba si prostě věřit, ale s tímhle musím se vám svěřit. Ferda mě chtěl zbalit před časem, jenže já byla husa. A tak skončilo to trapase. Vždy býval fešák, prostě žádný balík. Navíc jistě zmužněl, narostly mu svaly. A kdyby se snad neměl k tomu, že nám pomůže. Já vím, jak na něj můj půvab ho vždy přemůže. Jej rychle půjdu, ať je dohoním. Ferdu pak svou krásou jistě obloudím. Jen uvidíme té krovky, kadeřové vlasy. Pomůže nám rád zmatený z mé krásy. No, jestli chcete
si mi pomoct. Za to ne. Vydám se tam a uvidíme. Snad za mě ještě něco dříme. Ze starých časů. Nemám. Ono mě tam něco váží. Tak nám dala. No nediv se, ty
spamíš celý dny? No, já to tak nějak ani nemyslel. Nebo spíš jsem si to rozmyslel. Stisnul bych ve svojí vlastní žluči. No jo, pod mravené se celý život učí. Jsem ti chtěla říct, že i když jsem trochu zlobil, tenkrát s policií, to byl jen velký omyl. Já ani nechtěla, aby vsadili tě do basy, jen abys o mě bojoval a byl vedle z mé krásy. No, tak to se teda nepovedlo. Náladu rozhodně mi nepovedlo. Tak zachránil tě kámoš koní, co ho nikdo nedohoní. Pedro, fakt jsem se tenkrát soužila. A taky jsem si užila. Koukali na mě skrze prsty a já srvala vlasů hrsti. Ale teď si vedu, bude zase všechno normální. A já budu moci vyznat moje vyznání. Pedro, teď přišla moje hodina. Ty jsi pro mě ten nejlepší chlap. Hrdina! No, Pedro, tak ty jsi stejně přišel. Možná jsi už taky slyšel. Pedro Veverka nám bývá zlatá hodina. Jak na něj? Teď přišli Pedro, celá hodina. No jasně, přeci bych vás nenechal ve štychu. Starý kamaráde, drobku. Tak je, jestli neplatí, tak u vás má se tak rychle
a odhlednou přátelství si povídat. Pokudu se dosvětí další hodnotiny, až takový přátelé z lesů, polí, jedle,